Je tady pan Odvárka? Je, tak je to dobrý. Dámy a pánové, naším prvním hostem je Jan Čenský. Jan Čenský je můj milý kolega herec, s kterým jsme se xkrát potkali, ale je to takovej můj protipol, aspoň v mým vždycky dojmu, takovej hezkej, upravený, vždycky hrál prince, nebo hodně prince, že jo. Děkuju za slovíčko milý, to je milé. No ale ty jsi hrál vždycky takové milé a prince hezké, to se tady podíváme. Nedělej to. Pro? Je to nutné. Je to nutné, no tak připomeň, no tak některý, já se nebudu koukat. Některý lidi nevědí, jak jsi vypadal za mladá, podívej. No a je to takový typický, bych řekl, jak si tvůj portrét, prostě představitel princů, tak těch princů jsi si nahrál dost. Pár jich bylo, no. Tady podívej, už v tanci zase, nebo co? No ne, tak já jsem vždycky... Tohle už... Tady to vypadá, že na tebe něco leze. Tohle už nehrozí. No ale tady, podívej, vidíš to. No. To byly vajíčka. No ne, ale tak rozumíš, no. Já na to takhle koukám, možná je to můj subjektivní dojem. Já, že ho dělal prince jednoho a debilního. Takže já jsem na to vždycky koukal, jako podle čeho to obsazujou, jsem si říkal. A říkal jsem si, v čem je jako Čenský tak krásný? Proč já bych nemohl hrát tohle toho třeba? No, bych si dal na hlavu tadyhle toto. To byla paruka, to mě věděli. No je pravda, že to začalo vlastně tou pohádkou, co jsem byl s Ivankou Andelovou, to bylo poprvé. Mm. Tam jsem vlastně se stal prvním. To nebyl vlastně princ, já jsem začínal jako zedník. Jako zedník, no ale jako pohledný, sympatický zedník. Zedník, no a sňatkem jsem se dostal. No, ale já kdybych hrál zedníka, tak zloděje, cihel, že jo, rozkradače. Ale není to za zvono, jako hrát to prince Jasoně, není zas tak, musíš chodit narovnaně, ušlechtěle. Nesmíš mluvit prostě. Rozumíš? Počkej, princ... jsi udělal takový gesto. No ne! Jako nesmíš mluvit princ prostě. Drsoň, princ Drsoň nebo Ježibaba, Ježidědek, čert, to je vždycky lepší pro herce. Ten princátko, co... No ne, no. Neřekl bych. A podívej, druhá věc je, tak ty jsi s tím tak spojený jako profilově, typově. I těch rolí většinu, co jsi dělal, tak vždycky to byly takový ty spíš pozitivní. Hrál jsi někdy Gauner? Hrál. Jo. No, já jsem hrál i vraha. Ty jsi hrál vraha? Ty to nevíš? Bylo v komedii nebo co? Ne. Já jsem hrál vraha a jsem teď trošku na tenkém ledě, protože jsem vraždil tvoji ženu. Kterou? To bylo současnou choť a já nevím, jestli... Ivanku si vraždil. No, ale já. Jo. A to bylo hodně dramatické, protože já jsem jí tam měl zavražit škrcením. A počkej, poprosil jsem. Mě řekni, v čem to bylo. To byla inscenace... Televizi, no. V televizi, jo? No. A ty jsi a měl... Ty jsi to, ona to neřekla doma? No, kdyby jsi mě řekl, která to byla, tak bych třeba věděl, jestli to řekla, no, Ivanka, ale... Ivanka to byla a měl jsem vraždit Ivanku Chilkovou prostě. No, a tak se mi slušně zeptal, jestli můžu teda jako, aby to na divadle se to může markírovat, ale v té televizi to musí i natura. Řekl, jo, jasně, třeba facky se nesmí pořádně. Natočili jsme to jednou, říkal, dobrý. Pan režisér chtěl znovu, tak říkal, můžu přidat? Jo, v pohodě, to je dobrý. Tak já tě chytnu tadyhle kousek a trošku tě, tak jo. Tak jsem přidal trošku a Ivanka hrál, já jsem říkal, teda, ta hra je teda. Ona opravdu i v oči za chvilku dala takhle nahoru. Jo. Jako jí byl, já říkal, to je fakt dobrá herečka. Fakt je dobrá. Opravdu, tak jsem to ještě jako, abych se jí vyrovnal. Tak si přidal ještě. Přidal jsem ještě, ozvalo se stop. Hrála ještě asi minutu potom. Říkala, ty jsi se zbláznil, ty jsi malem. Já jsem mi totiž přiškrtil tadyhle tepna kousek a když to chytnete správně, tak on za chvilku opravdu začala teda omdlívat. A když jsi říkal, vej, bezvadný to bylo, ale ještě jednou, říkal, ne, už ne. Říkala, prosím ještě jednou, ještě potřebujeme kvůli kamerám, ne, s Čenským už ne. Ale tak rezolutně, že já mám dojem, že s Ivankou jsem točil naposledy. No tak s ohledem na to, co popisuješ, se jí nedivi. No. Kvůli jednomu Čenskýmu umřít, ale nemá cenu. Dodatečně si, já jsem si ji omlouval mockrát, ale ona vůbec nechtěla slyšet, taky byla trošku taková štěta. Jo, ještě omáme, no. Tak to vyřídím doma. Ne, tak dobře, tak já to vyřídím, ale... Ale ty, kromě princů jsem si střihnul dokonce už dvakrát i vraha.
Dokonce třikrát. No to se dělá, jako aby zmátli diváka, no, že jo. Ale učíš i vlastně vystupování, že jo? Ano, retoriku. Retoriku. Vystupování, komunikaci. Komunikaci. A hned jsi se tak profi užíval, jako. To vzniklo úplně náhodou. Saša Hemela, můj kamarád, byl nemocný a měl právě seminář, taky učil retoriku a mluvu. Ano. A to bylo v České národní bance. On učil lidi z Český národní. A říkal, prosím tě, zaskoč tam za mě. A říkal, proboha, já jsem to nikdy nedělal. Co já tam budu dělat? Říkal. 6 let si studoval jevištní řeč. Ano. Pohyb, vystupování, moderuješ, šup tam. Tak jsem tam se najednou objevil, tam bylo 8 dam. Ale. A já jsem je učil mluvit, vystupovat, jenom se postavit prostě a představit se třeba. A začalo mě to bavit. Takže to byla tam... Počkej, promiň, nechcete to některá vyzkoušet? Že byste se naučila pozdravit aspoň, nebo něco takového? Ne? Ne? Pojďte nějaká dámy, ono panu Čenskýmu se to líbila s dámama, tak pojďte nějaká, bude to zdarma, pojďte. Tak přece některá půjdete, je to zdarma. Ne, že bys měla takový krátkej kus. Ne, to, no. Já vždycky na začátku dělám, která z vás máte pocit, že byste na sobě chtěla něco zlepšit? Výborně. Tak která dámy? Tady jsou dokonalí. Já to dělám 7 let a za 7 let se mi stalo jednou jedinkrát, když jsem se takhle ptal, co by chtěli ty dámy na tom semináři zlepšit, jsem přijala se chlap, říkal, já když takhle poslouchám, já mám takový dom, že nemám co zlepšovat. Počkej, ale to uděláme jinak, dámy, tak jedna sem, pojďte, prosím vás. Jedna si tady můžete nacvičit krásně. Tady s mistrem Čenským takový úvod, pozdravit a začít. Co se tak naučí? Jenom minutku. No první větu. První větu, no. No můžeme, no. Jenom no, přijít a postavit dámy. Se před publikou. Tak vybereme jednu dámu. Sami, když nechcete dobrovolně, budeme to muset udělat. Hele, jo, vy koukáte tam, no. Jako. Vy jste sem přišli, abyste si to tam prohlídli. A co tam je, jako? Aha. Nechcete si to zkusit? Určitě ne. Proč určitě? A vy? Pojďte. Ty jo, zateskněte za dobou. Dobrý večer. Tak. A už představení uděláte tady po školení pana kolegy. Co jste říkala? Že jsem vaše. Počkejte. Že jsem řekla, že jsem vaše. Počkejte, ona vás není slyšet, protože... Vybral si dobře. Já musím tady na to vzít mikrofon. Vy jste řekla, já jsem vaše jemu, jo? Ano. Aha. Ve školení. Ale... Jsem rád, že jsem vás sem dotáhl. No, ne, neboj, to může být pro oba, jsem vaše jako nás jo, třeba... Jo, díky, no, díky. Tak, už to nezachrání. Dobrý večer, já jsem Honza. Dobrý večer, Daniel. Dobrý večer, Daniel. Funguje ten mikrofon? Moje žena, moje žena se jmenuje taky Dana, taky to je dobrý. Jo, nestůj ke mně zády, jo. Abych na to viděl. Tak. Danielo, základní věc. Máte mikrofon, takže je to jednoduché. Nebudeme řešit ruce, to znamená řeč těla. Tohle já učím, takhle učím. Už třeba někdo takhle začne dělat. Ne, já budu stát jenom vedle, abych to když tak chytal od tebe. No, když někdo začne dělat, jak jsi teď dělal takhle, tohleto, tak to je známka toho, že je nervózní. No. Potí se mu tlapičky. Jo? Takže pozor na to. Myslíš si on. Já jsem se radoval, že mám chvíli volno, no ale to nevadí. Tak pojďte se tady třeba do kamery, tady, to je nejtěžší disciplína, živé publikum plus kamera. A kam se mám dívat dřív? No to právě, nejdřív pozdravíte publikum a pak se podíváte tam do toho studeného rybího oka, kamera číslo 3, tam vás sleduje celý národ, nejste nervózní nějak, nejste. Je to úplně pojď, ano. A řeknete hezký dobrý večer, mé jméno je Daniela a strávíme společně zhruba hodinku. Víte, takhle to máš? Takhle to můžeš. Zkusme to. Já jsem to možná zapomněla. Já si to pak zkusím taky. A teď ještě nejhorší je přímý přenos. Když vám třeba řeknou, tak Danielo, jdeme za 30 vteřin do vysílání. Jo? Tak vás to tam tak jako příjemně... máte tému, takový nepříjemný pocit tady kolem žaludku. Všechno se to svírá, někde se to trošku uvolňuje. Ale pozor, je důležité si trému hýčkat. To je trošku něco jako Květa Fialová optimisticky přistupuje k trémě. To je nádherný, že ta tréma, protože to je známka toho, že se koncentrujete. Květa Fialová má krásný příklad. Čekaj, nezapomene. Ne, nezapomenu, se to může trénovat. Květa říká, to je krásný fort. Co vidí optimista, když kouká směrem na hřbitov? No. Samá plus. Jo, takže, jo. Tak. Tak, tak. Takhle.
takhle musíte přistupovat k trémě, takže si hýčka, protože po prvních slovech většinou ta tréma opadne a pak už budete půvabná, krásná a pojede to samo. Takže no pozor. A teďko... Abych se to moc nerozpovídala. Takže tak. Pozor, za 5 vteřin začíná. Pozor, pamatuji, za 2 vteřiny. Nepamatuji, já jsem si to říkal. Za minutu, ne, pozor. Zopakují tu větu. Hezký dobrý večer, já jsem Daniela, to mi ne. Hezký dobrý večer, já jsem Daniela a strávíme společně zhruba hodinku. Vítejte. Točím. Tak pozor, jdeme do vysílání. 3, 2, 1, potlesk. Dobrý večer, dámy a pánové. Vítám vás na naší show. Jmenuje se Daniel. A strávíme spolu příjemnou hodinu, takže si to doufám užijete, jako se to právě užívám já, vedle krásného pana Čenskýho a i vás. Děkuji. Děkujeme, to bylo ohromný. Můžete se postavit, protože teď si to zkusím já. Můžeme bez potlesku. Dobrý večer, vážení přátelé, já jsem Daniela a strávíme spolu příjemný večer, něco kolem hodinky. Čau. No tak to má, myslím, že to děláš dobře. Vážně? No, tak Daniela to umí, podívej. Skvěle to šlo. No. A bylo vidět, že hned do toho jdeš jako už rutinovaně. Že už umíš pracovat s těma lidma, co na to nejsou tak úplně připravený. Trošku mi teda zaskočila ta věta sem vaše, to mě ještě zatím... Mě daleko víc zaskočilo sem vedle krásného pana Čenského a co... taky vedle vás, moje jméno zapomněl. Já se jmenuju Kraus. No, tak to, co jsme tady tak pracně probírali, jsme tady předvedli v celý kráse. A mně to v něčem přijde, že ten život je v tomhle nespravedlivý. Už zase? Proč? No, když jste tady viděl. Když jste tady viděl. Ne. Tady dřív 10 let, jak soumar nic. Nádherný pan Čenský. A tenhle ten pometlo vedle. Ne, není to něčím jako... Neměl jsi někdy pocit, že bys měl taky něco někomu dát, vrátit vlastně, nebo jak si odevzdat? Přes... Já jsem právě říkal, že jsem slyšel, že ti nosí dárky a já jsem ti nic nepřinesl. To mě u tebe vůbec nepřekvapilo. Já vím, že tyhle ty hezouni jsou nafoukaný, nic nenosej. A oni žijou jiný život, oni to ani nevědí. Já myslím, že ty to ani nevíš, že žiješ takový jiný život. Ne, já mám historku, moje babička byla moudrá žena, tady si říkala, Jeníčku, všechna sláva polní tráva. Já už jsem na oslovení prince začal i slyšet. A mně se to jednou vymstilo těžce, jel jsem s kamarádama na kole v Orlických horách, svěli jsme si jezdovku, trošku adrenalin, a tam byla taková louka, tam byla nějaká rodinka, hráli se tam s dětma a valíme takhle dolů a najednou slyším dámu, jak volá, princi! Já jsem zabrzdil, že ho někdo mě volá. Kluci jen tak úhli, jako co to děláš, debile. Koukám, kdo mě volá a tam dáma, princi, k noze! Volala na koli, takže tam jsem teda dostal pěkně. No ale počkej, kromě princů ty hodně hraješ doktory taky. To je taková ctěná profese i v těch filmech a televizích. A ty šéfy, různý nemocnic a tak dále. A tady máme, podívej, no. To je takovej ordinační kukuč úplně. Že jo. A to taky, já kdybych hrál doktora, no tak to bude nějaký, co nemá být vůbec, nebo má falešný diplom, ale ty... Operace, prosím tě, třeba Jete. Operace. Jednou se nám stalo, že pacient, že to trvá zhruba 40 až 50 minut, ta operace většinou se točí a ten pacient jede nám tam opravdu usnul. Čili jste toho využili? Jsme mohli... Teď se tam v obraze bylo, prosím vás, pospěšte, říkal ten anesteziolog, nebo se nám probudí a tam... Tenhle se neprůjde. Ne, dobře, ale ten, co tam leží, ten není nemocný, to je jako komparzista. Ne, právě tam u nás v nemocnici to skvělé. Po operaci srdce pacienti rovnou odchází. Jo, odcházejí dobrou. Tam to jde rychle. Jan Čenský.